úspěšní lidi. To nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte u další topový dvouminutovky, tentokrát je s pětkou těch úplně nejšílenějších sázek. A začneme zlehka francouzskou meteoroložkou Dory Taylor, která se vsadila, že národní tým Francie v kvalifikujícím utkání na mistrovství světa 2014 prohraje, pokud neudělá předpověď počasí nahá. To se taky stalo. Taylor dodržela své slovo, ačkoliv médium kvůli pohoršování zveřejňovalo obrázky, které si mohlo v televizi opravdu dovolit. Zarytý gambler Andrej Karpov se rozhodl otestovat manželčin slip v dobrém i ve zlém, když ji vsadil v pokru proti Sergeji Brodovovi. Tuhle sázku skutečně prohrál. Manželka se s ním ale dobrovolně rozvedla a nakonec se za soupeře skutečně provdala. A i to bylo dobrovolné, jak sama prohlásila, dobrovolně z lásky. Ještě dál šel jistý ugandský muž, který si byl tak jistý, že Arsenal porazí Manchester United v konkrétním zápase, že se o to vsadil se sousedem. A nešlo o málo. Pokud by Arsenal prohrál, přišel by o celý svůj dům. A protože Manchester United měl lepší vyhlídky, jeho soused na oplátku vsadil nejen celý dům, ale i manželku a auto. Arsenal opravdu prohrál a nešťastník byl dva dny na to vystěhován spolu se svými třemi manželkami a pěti dětmi. Sam Ballard byl nadaný sportovec, který přijal každou výzvu. V den svých narozenin se vsadil s kamarády, že spolkne slimáka. K jeho smůle byl ale plš napaden parazitem plícnivky, červem, který se objevuje převážně v exkrementech krys, na kterých si slimáci rádi pochutnávají. Červ se dostal až do Samovy mozkové tkáně. Bylo mu zle a tělo ho neposlouchalo. Následně upadl na dlouhých 420 dní do komatu. Po probuzení byl zcela ochrnutý a po nějakém čase na následky své sázky zemřel. Ani Brian Zembik se jako správný gambler nezalekl žádné sázky. Tahle ale skončila veselejš. Když seděl s kamarády v klubu, kde se objevila žena s dokonalou postavou, povzdechl si: mít tak prsa jako ona, tak bych měl všechnu pozornost. To jeho kamarády inspirovalo a sázka byla na světě. Dostal nabídku v přepočtu zhruba 3 miliony korun, když si nechá udělat prsní implantáty patřičné velikosti. Brian do toho šel a i když je měl nosit jen rok, nechal si je po dobu dvou dekád. Tak co vy, dali už jste někdy nějakou sázku? Dejte koment, like, odběr se zvonkem a zase pozítří. Adios amigos, čus!